daleko v zázemí Sovětského svazu zakončuje československá vojenská jednotka poslední přípravy k boji. V hlubokém sněhu za třeskutého mrazu ruské zimy je každé cvičení prováděno za bojových podmínek. Nepřátelských tanků se nebojíme. Naše protitankové pušky, naše odhodlání, jisté oko a pevná ruka je zdolají. Snajperská puška je stejně hroznou zbraní v rukou našich žen jako mužů. Poslední cvičení dokazují, že všichni naši vojáci ovládají své zbraně dokonale. Již brzy přijde den, kdy svoji odvahu a zdatnost dokáží v boji s odvěkým nepřítelem. Významný den. Den slavnostního předání praporu vojenské jednotce. Náčelník československé vojenské mise předává jednotce prapor jménem prezidenta republiky doktora Eduarda Beneše. Prapor přejímá velitel jednotky. Braňte prapor svým životem. Náčelník mise čte projev vlády. Tento prapor je svědkem přísahy vaší věrnosti. Budete pod ním bojovat a vítězit. Jménem městské rady a místních organizací zdraví jednotku starosta posádkového města. Připíná na prapor stuhu smrt německým okupantům. Velvyslanec Československé republiky Zdeněk Feeling připomíná vojákům staré surovské heslo. Neopouštěj druha, i kdybys měl padnout. Jednotka skládá na prapor přísahu.
V nebezpečí se neopouštěti, ale až do poslední chvíle se brániti tak, jak nám káže mužná čest a vědomí povinností občanských. Tak přísaháme. Jezdem. Odjezdu. Velikou armádou krvácej den se smrtí, náš trudnou armádou nikdo neroztratí. My svorní a silní pěsti se zvedáme, jasnou cestu, kamarádi, přejeme vám mnoho úspěchů.